Dobré ráno a vítejte ve Viktorii. Viktorie je největší a zároveň hlavní město tady na ostrově a zároveň je to taky hlavní město Britské Kolumbie. Je to údajně nejvíc anglické město v celé Kanadě, jelikož právě tady po městě jezdí double deckery, což jsou ty dvoupatrové autobusy, které můžete vidět všude v Anglii, a zároveň taky ten název Viktorie samozřejmě podle anglické královny. My tady dneska budeme trávit úplně celý den. Teďka si projdeme město, navštívíme tady ty nejznámější památky a potom na večer jdeme na whale watching, kde doufáme, že uvidíme kosatky a vedlivy. Dobré ráno, Veru. Krásný den všem. Už jsme zase v přístavu. Vždycky každou návštěvu města začínáme v přístavu, viď? No jo, tak vždycky, když tam máme parkoviště. Tady takhle v přístavu jsou tady ty Harbor Planes. Je vlastně úplně stejná společnost a stejný letadla, na které jsme byli ve Vancouveru na tom vyhlídkovém letu. A právě z Vancouveru se můžete takhle i doletět. A tady ve Victorii jezdí takovýhle water taxi. Takový malej prdík. To je tím, jak jsme jeli vlastně na ty trhy, viď? Na ten Granville Island. I'll never understand what makes a man a man. Všude tady ve Viktorii jsou kosatky, dokonce udělaný i takhle z trávy. No a my se právě jdeme podívat do místního Chinatownu, který je nejstarší v celé Kanadě a jeden z vůbec nejstarších v celé Severní Americe. Byl založený v roce 1858. Tady fungovalo 190 společností, dokonce tady v jedné době žilo až 15 000 Číňanů, kteří se přestěhovali sem, aby stavili v roky právě ohromné železnice ve vysokohorských průsmykách. A dokonce tady do dneška fungují čínské školy a vycházejí tady i čínské noviny. Veru, tohle je nejužší ulice v celé Severní Americe. To není snad možný ani. Jo, podívejte. To není zase tak úzký, ale... Ale tamhle znáte se to ještě bude zužovat. To je právě ve Fountain Alley, což vlastně tehdy bylo místo ohromné kriminality, byly tady opiové továrny, ale potom čínské společnosti do toho napumpovali strašně moc peněz a do dneška tady jsou obchody a podniky a je to nejužší ulice v celé Severní Americe, která má 2 metry. My se právě jdeme podívat na Fisherman's Wharf. Jak můžete vidět, tak to jsou takovýhle baráčky na vodě a můžete se mezi nimi procházet, tak se na to půjdeme podívat. Normálně na vodě máte baráčky, kde normálně lidi bydlejí, jsou tady B&Bčka, jsou tady restaurace, je tady úplně všechno možný. Jo, to je neskutečný, že takhle prostě bydlej. Podívejte na to. Ale nevím, jestli bych chtěla, aby mi tady takhle chodilo tisíc lidí každý den, viď? Tyjo. Ty jo, ty mušle, tady stojí asi dlouho už. Thank you.
Jak ve Vancouveru, viď? To už jsem zažila. Jsme právě opustili plovoucí domečky a jdeme se podívat teďka tady na oceán. A na večer už jsme našli, odkud budeme vyplouvat, protože dneska na večer jdeme na večerní plavbu a budeme se plavit za verlibama a snad i kosatkama. Tak uvidíme. Právě jsme dorazili na takovouhle bariéru a tady už je takhle výhled na oceán. A tamhle takhle naproti, tady je Mount Olympus, olympijský národní park v Americe. Myslíš, že dneska uvidíme nějaký kosatky? Jsme na jedno z nejlepších míst na světě, kde by je můžeme pozorovat, tak já už nevím, kam jinam bychom měli vyjet, tyjo. Je to 50-50, to teda, nebo? To teda. Co se týče kosatek, tak právě tady tou lokalitou oni teďka proplouvají, teďka je ta nejvyšší sezóna vlastně na kosatky a zároveň tady je taky ohromná spousta verlib, jsou tady dokonce malý verliby, který jsou právě teďka hodně, hodně aktivní, tak jsme zvědaví, co právě dneska na večeru vidíme. Tohle místo, kde jsme právě teď, se nazývá Ogden Point. Je to tady jako hezký, ale strašně tady fouká. Ale máte tady jako, co se týče ve Victorii, nejhezčí výhled na otevřený oceán a zároveň tady vidíte na té americké straně přes ten záliv ty ohromné tankery. To je podívaná, tyjo. Jestli máte rádi oceán a procházku takhle a budete ve Victorii, tak si sem rozhodně zajděte, je to kousek za městem. Můžete sem doma v klidu dojít pěšky. A máte tady docela hezký výhledy, no. Akorát bych se možná trochu oblík. A my před sebou máme ještě jednu poslední zastávku, než půjdeme na loď, což je Beacon Hill Park, odkud máte výhledy jak na město, tak zároveň na Tichý oceán. Může se zdát, že my jsme si sem přijeli jen tak jako odpočinout, podívat se na město, ale my už máme nachozeno 12 km a ještě teda zdaleko nekončíme. My tady dneska nachodíme minimálně nějakých 15-16 km jako. Tyjo, jen tady podél toho pobřeží už jsme nachodili asi 5,5 km. A tady takhle všude za městem jsou takovýhle ohromné pláže. Ale jsou tady teda vlny, viď? Tady to docela jde, tady to je takový klidnější. Já jsem zvědavý, jestli na té lodi potom budeme mít vlny. Ty jo. Hele, ale tady to je fakt lepší, je to takový klidňoučký. My právě jdeme od oceánu tady takhle do parku a tady doma je takhle vyběhla srnka. Ty zvířata jsou tady v Kanadě fakt úplně všude, ale fakt úplně všude. Právě tady v Beacon Hill Parku je nejvyšší indiánský totem na celém světě. Údajně teda. A ten je právě takhle tady přímo před náma. Našli jsme tady takhle další totemy. Tady je takováhle namalovaná stěna, ty je. Jsme se nalodili. A jdeme na verliby. Tak kosatky prý nejspíš nebudou, ale máme aspoň verliby, tak jsme za to rádi. Zrovna čekáme, až se vynořej zase. Že se potápí na 7 až 10 minut. Mrzí mě, že neuvidíš kosatky, že jsou prej už někde daleko, že už tam nemůžou plout. Thank you.
Veru, nebuď smutná, viděli jsme vedlivy. Neviděli jsme bohužel kosatky, ale viděli jsme spoustu vedliv. A jedna byla hned vedle lodi, ty, že jsi si mohla fotit na mobil. Ale kosatka je kosatka, alespoň pro mě. Vedliby jsme viděli, kvůli tomu jsme sem nepřijeli. Ale i tak to bylo hezký. A dokonce jsme viděli i lachtany, ale bohužel tam byl zrovna mrak, tak nebyly vidět tak hezky. Podívejte, jak tady svítí budova parlamentu. Nádhera. No a my už jsme se vrátili zpátky na pevninu tady do Viktorie. Máme teďka před sebou asi hodinu a půl dlouhý přejezd. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a do příštího videa. Zatím čau.